Tak já, Margita, natáčím. Podívejte se, tady takhle krásně udělaný baráky. Teda paneláky. A tak se podívejte. Takhle je tady u nás, jo, to je hygiena, to je akorát tak na nemoce. A tady je takhle pěkně u toho krásný bytovka. Tady jsou baráky. A podívejte. Tohleto je teda něco. To je akorát tak na nemoce. Naházený kolem. Horší než nevím co. Já teď jsem to všimla, tak to natáčím, to natoč video. A tamhle ještě zádu sídliště. Ano. A tady takhle krásně všechno namalovaný, vymalovaný. A tady takhle krásný nepořádek. Margita Stehlíková. Je to tak. Takhle je v dnešním době. A ještě tady taky. Podívejte se. Ještě i tady. Na druhé straně. To je všechno.